Pane Bože, co máte v plánu? No, co kdyby v jedné zemi EU a NATO udělali do roku 2023 pády vlády? Zajímavé. A jaká země to bude? Slovenská republika. Dobrý den, blbciáterové. Slováci si budou 30. září 2023 volit do tonální rady 150 poslanců na 4leté období v jednom celostátním obvodu. A je to šílený. Vezmeme si strany, které mají v preferencích nad 5%, jejich historie, program, kampaň, jaký ten bizar a skoro předsedu těch stran na demagog.sk. Nuže, podívejme se ale na pozadí a předtím dej odběr. Já se omlouvám, že tenhle scéna spíšu docela brzo. Nedokážu s mojí leností sestříhat video například do 3 dnů. Volby dlouhou dobu vyhrával SME Roberta Fica. Zlo ovšem nastalo na 21. února 2018, kdy proběhla vražda Jana Kuciaka a jeho snoubenky. Jan Kuciak byl investigativní novinář, který poukazoval na problém italské mafie na Slovensku. Vraždu si pravděpodobně objednal mafián Marian Kočner. Kvůli vraždě začaly demonstrace, která žádala o demisi třetí vlády Roberta Fica, kde bylo hodně obvinění, že nějací členové vlády jsou napojení na italskou mafii a uplácení, včetně Roberta Fica. Na 15. března 2018 vláda podala demisi. Dne 22. března ona nahradila vláda Petra Pellegriniho. V roce 2020 se konaly parlamentní volby, kde vyhrálo Olano Igora Matoviče. Matovič následně složil vládu Olano, Za ľudí, SAS a Sme rodina. Následně vznikla vládní krize po utajeném dovoze vakcíny Sputnik V z Ruska. 30. března 2021 vláda podala demisi a 1. dubna ho nahradila vláda Eduarda Hegera. Prezidentka Slovenskej republiky poveruje pána Eduarda Hegera zostavením vlády Slovenskej republiky. Prosím pána Eduarda Hegera, aby predstúpil pred prezidentku Slovenskej republiky Zuzanu Čaputovú a prevzal z jej rúk poverenie. Bol to síce len 1 rok, ale cítim sa, ako by ich bolo 10. Bol to najťažší rok pre Slovensko od druhej svetovej vojny. A prežil som ho v jedných topánkach, ale aj s jedným svedomím a s jediným cieľom chrániť životy a zdravie ľudí. Ty byl Matovičovou vládě ministr financí a teď si vyhodili funkce. Poté nastala další krize. SAS nebyla spokojená s Matovičem, protože Matovič a SAS v září 2022 odešla do opozice a tím se Hegerova vláda stala menšinovou vládou. Na 15. prosince 2022 se hlasovalo o nedůvěře vlády a ze 78 poslanců ze 102 bylo pro nedůvěru. Igor Matovič ten samý den udělal tohle. Šel osobně podat demisi vedoucímu kanceláře prezidentky, ovšem na poslední chvíli si uvědomil, že to nechce a sebral mu to z ruky. Ten poté prezidentka vládu odvolala. 15. května 2023 byla jmenována nová úřednická vláda Ľudovita Odora, což je mimochodem Maďar. Vláda je sice bez důvěry, ale bude to vláda až do těchto voleb. A taky se zařídilo to, že tyhle volby nebudou v lednu 2024, ale v září 2023, takže jsou předčasné. SME, sociální demokracie, je sociálně demokratická, levicově nacionalistická a euroskeptická strana. Strana byla založena jako 1999 Robertem Ficem, který stále předseduje. Následně byli úspěšní
někdy až moc, v parlamentních volbách. V roce 2020 ovšem stala prohrála a dostala se do opozice. Ani vlastním důvodem byly kauzy, které vyplávaly na povrch. Strana chce silnější sociální stát, je pro EU, ovšem nechce napětí mezi východem a západem. SME je poslední dobou taky rusofilská strana a Fico například řekl, že by nechtěl dát Ukrajině jediný náboj. Samozřejmě je tu dost bizáru. Například fotka s alternativním názvem Mafián pustil holubicu. Taky tohle, a ne na co řešit otázku novináře. Hrajete tenis? Dobrý deň, Medzihradský televízia Markíza. Môžete prosím povedať, že z akého obdobia je táto údajná SMS-ka Bernarda Slobodníka a ako viete, že v nej v tom čase hovorí pravdu? Pán Medzihradský, vy ste tiež ten, ktorému otázku dáva ráno na nedelnom tenise Daniel Lipšic, s ktorým na ten tenis chodíte? Ja tenis nehrávam, tak odkiaľ to máte? Dobre, to je jedno. No, tak ale si niečo povedali, tak dajte dôkaz, ja tenis nehrávam, tak neviem, Tak prečo by mal pán inú Lipšic na športovú tenise udalosť. dávať nejaké... Máte k sebe blízko, je to pravda, pán Medzihradský? Ja s pánom Lipšicom nehrávam. Vôbec nehrávam tenis. Kedy ste sa naposledy stretli? S pánom Lipšicom vôbec neviem. Dobre. Určite to bolo pracovne niekde iba na súde. Dobre. Ja sa v súkromí s pánom Lipšicom nestretávam. A len niečo poviete, nemáte ani na to dôkaz, pán Kaliňák, takže... Veľmi rád sa s vami o nich... Môžete mi odpovedať na otázku, ďakujem. Veľmi rád sa s vami o nich porozprávam. Taky tu je bývalý policejní prezident Libor Gašpar, který teď kandiduje za SME a kterého NAKA v srpnu zadržela a potom ho zase pustila. A taky řekl tohle. Použiju příklad bývalého prezidenta Václava Havla, který byl 3 roky ve vězení a stal se prezidentem celé země. Agentury jako by měl směr 19,2% a 32 mandátů. Na serveru demagogo.sk je analyzováno 2557 Ficovo výroků, z toho je 55,96% pravdivých, 17,56% lživých, 13,34% zavádějících a 13,14% neuvěřitelných. Progresivné Slovensko je progresivní sociálně liberální zelené pro evropské hnutí. Jejím čele stojí europoslanec Michal Šimečka. Toto hnutí vzniklo v roce 2017 a straní jsou hlavně díky tomu, že v roce 2019 nominovali kandidátku na prezidentku Zuzanu Čaputovou, která vyhrála. Ve volbách do Europarlamentu byl spolu se stranou Spolu občanská demokracie na demokrati a ty volby vyhráli. Ovšem, když byli v koalici ve volbách v roce 2020, chybělo jim 0,4%, aby se dostali do Národní rady. Jak jen si s námi osud pohrává. Strana chce zelenou politiku, nějaký sociální stát, prozápadní směřování, co na nějaké billboardy už, ale jinak o nich moc neslyším. Strana bydle agentury jako měla získat 17,8% a 30 mandátů. Demagogo.sk má zanalyzováno celkem 43 Šimečkovo výroku, z toho 81,4% pravdivých, 11,63% lživých, 4,65% zavádějících a 2,33% alebo jeden výrok neuvěřitelný. Hlas sociální demokracie je sociálně demokratická strana. Vede jí Petr Pellegrini. Sám vznikla v roce 2020, kdy se rozhodli o SMEju, protože sám Pellegrini byl v takovém pětificovském křídlu. Poslanců mají celkem 11, kteří byli v roce 2020 zvolení přes kandidátku SMEju. Strana je proevropská a chce zase silný sociální stát. A písají je tu hodně. Ať už pokec se sochou, zlá chudoba, kniha, uděláme levné potraviny, lol. Co? Kafe! My to zastavíme. Pekař, nešťastné umístění. A nakonec kam se hrabe Izomandias. Tingilingi bom bom. Meko, tingilingi. Tingilingi bom bom bom. Takže tieto dámy budú spievať a my zaspieme a ja taká divočka. Skúsme, priateľa, spoločne.
teraz. A ja taka divočka, rada vijem perečka. Rada vijem, rada dám. I zakladám. Rada vijem, ja Spievame, i zakladám. Agentury AKO by měly získat 15% a 25 mandátů. Zajímavostí je, že na začátku roku měl hlas ve Francích přes 20% a byl na prvním místě, takže celkem pád. Demagog má analyzováno celkem 373 belgijného výroku, to je 67,85% pravdivých, 12,65% lživých, 10,99% zavádějících a 8,58% neuvěřitelných. V roce 2023 se do koalice spojily 3 strany lomeno hnutí. Matovičovo obyčajní ľudia, Olano, nezávislí kandidáti, Neka, Nová, Slobodní a zodpovědní Pačelavé Roma, Magia Svízek, Křesťanská únia a Za ľudí, kterou založil v roce 2019 bývalý prezident Andrej Kiska a současný předseda je Veronika Remišová. Křesťanská unie byla založena v roce 1998 jako nezávislé fórum. V roce 2010 byla přeměněna na Křesťanskou unii a současný předseda je Anna Záborská. Nejhlavnější strana lomeno hnutí z téhle koalice je ale Olano. Hnutí bylo v roce 2011 založeno Igorem Matovičem, který furt vede. Největší úspěch získal v roce 2020, kdy vyhrála volby, protože Antifico. Ovšem Igor Matovič byl pěkně na hovno premiér. Koalice je taková kombinace středu, středopravice a pravice. Ale hlavně dává druhá věci, jako že zastaví mafii a tak. A co by zájek? No, šípem zastavíme korupci. Sice chceme zastavit korupci, ale máme geniální nápad. A taky od Záborské. Progresivismus akoby vyskakoval odvšadiaľ. Sú ho plné médiá, univerzity. Tlačí sa do parlamentu. Hodnoty vychádzajúce z kresťanstva akoby boli nemoderné. Má kresťanská politika ešte budúcnosť? Má zmysel. Agentury AKO by měly dostat 7,2% a 12 mandátů. Ovšem mají malý zádrhel. Koalice musí získat na 7% a je šance, že dostanou pod 7%. Matovič, hlavní představitel koalice, má na Demagogu zanalyzováno přes 532 výroků. To je 61,65% pravdivých, 15,65% lživých, 9,02% zavádějících a 13,72% neuvěřitelných. Sloboda solidarita je liberální strana. Založili v roce 2009 Richard Sulík, který je pořád předseduje. V letech 2020 až 2022 byly vládní stranou. Strana má konečně kampaň, která je vypsána stručně v jednotlivých bodech. Takže chce změnu financování mateřských škol, duševní zdraví a podporu inkluze, digitální učební materiály jako třeba učebnice, kvalitnější vysoké školy, podporu vědy a inovace, rozvoj talentů u obyvatel, modernizaci, zelenou obnovu a digitalizaci, financování kultury, registrované partnerství homosexuálů a snížení nepřiměřených trestů při drogách. Co týče designu, tak hádejte kdo tak od února 2020 chce pro Sasku. Ano, správně, Marek Prchal. Taky Sulíkova knihy, která zároveň služí jako reklama pro stranu, jsou kuchařky. WTF. Taky tohle. Dnes ťažkú úlohu, dnes treba vypiť pár. Tak je tu trochu bizar, to, že strana má 2 zkratky a 2 loga, ale SAS by měla získat dle agentury jako 6,6% a 11 mandátů.
Demagog má zanalyzováno 706 sulíkov výroku, z toho je 72,24% pravdivých, 9,75% lživých, 6,80% zavádějících a 11,90% neuvěřitelných. Republika je nacionalistické hnutí. Bylo založeno v roce 2001 jako středové hnutí pro demokracii Ivanem Gašparovičem, který následně vyhrál prezidentské volby v roce 2004 i 2009. Následně strana nevyvíjela žádnou aktivitu. V roce 2018 se stal předsedou hnutí Petr Máček, bývalý poslanec hnutí Jsme rodina. Hnutí se přejmenovalo na Hlas lidu a v roce 2020 získali ve volbách velký úspěch. Pak v roce 2021 hnutí převzali bývalí členové a poslanci LSNS kvůli neshodám s Kotlebou. Z předsedou se stal europoslanec zvolený se LSNS Milan Uhlík a stal se s ní republika. Republika je pro vojenskou neutralitu Slovenska. Významnou reformu EU, cituji, proto presadzujeme zásadnou reformu Evropské unie a její návrat k výlučné hospodářskému združení, které bude garantovat svobodu a cestování a obchodné prostředí výhodné pro všechny členské státy. Jsme přesvědčeni, že z pozice vlády Slovenské republiky dokážeme spolu s ostatními krajinami Polsko, Maďarsko a td. A ne státy, které mají současně problém s demokracií, lepšie zdorovat nesmyslom z Bruselu. Ako se reforma EU společnými silami nepojedí, tak potom bude na stole otázka referenda o vystoupení z EU, respektive samotná EU se v takovém případě aj seba skoro či neskoro rozpadne. Je pro obchodování a kamarádění se se všemi zeměmi, chce mírové jednání mezi Ruskem a Ukrajinou, je proti zlehčení testů za drogy a proti přetlačání LGBT agendy, obzvlášť kultury a na školách. Co se týče bezáru, tak je to hodně tefné umístění. To je roztomilný, hodně konkrétní a k Sorosovým mimohrádkám ani cen. Pokud nevíte, kdo je Soros, tak George Soros, nebo Soros, je finančník a multimiliarda z židovského původu narozený v Maďarsku, jeden z nejvýznamnějších filantropů ve světě. U Slováku je hlavním terčem dezinformací a nevím proč. Asi protože je bohatý, je to žid a pro západní. By the way, víte, že se před pár lety čísla dezinformace o tom, že byl v SS, i když byl žid, a když SS zanikl, tak mu bylo teprve tak 15 let zpátky k republice. Nedávno se vlastně rozčíslilo to, že ještě předtím, než se Uhlík stal členem LSNS, byl členem liberální a prozápadní mládežnické organizace v SDKU, což dřív byla na Slovensku populární scéna. To samozřejmě Kotleba, kterému Uhlík sebe většinu hlasů využil. Milí moji priatelia, voliči, sympatizanti ľudovej strany Naše Slovensko. Ja keď som sa dnes dozvedel, že Milan Uhlík bol členom mládežníckej organizácie SDKU strany Mikuláša Dzurindu a Ivana Mikloša, tých najväčších likvidátorov slovenskej ekonomiky a samostatnosti, tak mi normálne vybilo všetky poistky. Už som pochopil, prečo Uhlík bol vždy ako keby na trňoch, keď sme sa v rámci nejakej ostrejšej debaty, napríklad na predsedníctve strany, začali rozprávať o nejakých veciach a on ako keby uhýbal tou hlavou, proste hľadal nejaké východisko, nejaký únik, alebo prečo vždy, keď prišiel nejakú stranickú akciu, tak vlastne si stal pár fotiek a hneď sa odišiel a členovia to kritizovali, že arrogantný Uhlík ani sa s tými členmi nejako neporozpráva, nestráti tam nejaký čas, neobetuje im ten čas, ale hneď ujde. No ale priatelia, už to dáva súvis, veď on ak v sebe mal ten pocit, že ho každú chvíľu môže niekto odhaliť, že on je vlastne odchovanec SDKU Mikloša s Dzurindom a že prípadne môže od niekoho takého prchejšieho dostať aj ranu, no tak jasné, že potom sa bál, jasné, že mal takéto výčitky, ale ja tomu až nechcem veriť,
Ale keď to tak je, tak potom sa ukazuje, že Uhrík, on nie je len zradca. On nie je len zradca našej strany, našich ideálov, našich myšlienok, našich voličov. On je infiltrátor. On je nasadený infiltrátor od Dzurindu, od Mikloša, od mládeže SDKU. Po tomto voliť republiku, to keď kde v Tatrách na bicykli padnete do medvedieho tak nebudete tak smrdieť, ako keď dáte hlas republike. Možno zistíme, že nejaký sexuáli, ale sa nedá hodiť hlas republike. To sa proste nedá. A tí voliči, tí naši presvedčení voliči, ktorí nás volia kvôli hodnotám, kvôli tomu národnému kresťanskému sociálnemu princípu, tak tí dneska už musia pochopiť všetci do jedného, že republika je nastavená systémová organizácia, systémová strana presne na to, aby rozbila nás, Kotlebovcov, ako jedinú skutočnú opozici. Jste si všimli toho, že to je docela kvalitní kamera? Počkej, to nezačíme. Nuže, dle agentury AKO by měla dostat republika 6,5% hlasů a 11 mandátů. Demagog má zanalizováno 36 jeho výroků. Z toho je 13,89% pravdivých, 44,44% lživých, 27,78% zavádějících a 13,89% neuvěřitelných. Křesťansko-demokratické hnutí je konzervativní křesťansko-demokratické hnutí. Bylo založeno v roce 1990 Janem Čarnogórským. Byl několikrát ve vládě, ovšem se v roce 2016 a 2020 nedostali do parlamentu. V roce 2020 se stal předsedou Milan Majerský. Hnutí chce, cituji, každý, kdo potřebuje si za teplý dom, peníze dostane dopredu. Dále hnutí chce zvýšit důvěru zdravotnictví, zvýšit počet začínajících sester nejméně o 10%. V bezpádové oblasti, kde je nebo hrozí nedostatek ambulantních lékařů, chtějí zajistit ambulantní centra. Chtějí u matek dětí mladší 15 let o jeden víc volný den v měsíci. Rodičům samoživitelům a rodinám v krizi chtějí zajistit profesionální roční podporu, a to bezplatně až do 6 000 eur. Chtějí víc děti připravit na 21. století. Psal tu taky nějaký je, konkrétně takové krásné umístění billboardu. Nebo tahle fotka s tímhle skvělým zpěvákem. Jo. Nebo tohle. Či je pre Slovensko, Jan sa pýta, či je pre Slovensko väčšia hrozba korupcia alebo LGBTI? Obidve sú nešťastím ktorejkoľvek krajiny, nie len Slovenska, aj korupcia, aj LGBTI. Jan sa pýta, či väčšia. Obe rovnako? Tak sú to pliagy, ktoré jednoducho ničia krajinu, ktorúkoľvek. LGBTI to nazývate, že pliaga? Aj korupcia, aj LGBTI môžu zlikvidovať národ ako taký. To si děláš prdel? Jako, já vím, že o pozadu ještě předtím řekl, že se má dělat rozdíl mezi LGBT lidmi a tou ideologií. Se omluvil a řekl, že myslel jenom homosexuální sňatky. Ovšem, pane Majerský, myslíte si, že větší nebezpečí pro Slovensko jaký dva gejové, který se zasnoubí, jaký radikální gej, který svoji sexualitu musí dávat najevo, nebo například Marian Kočner? Ve agentury AKO by měla KDH získat 6,2% a 10 mandátů. Demagog má zanalyzováno celkem 20 jeho výroků, z toho je 65% pravdivých, 25% lživých a zavádějících je 5% a neuvěřitelných taky je 5%, konkrétně 1. Slováci jsme od rodu slovenské. Slovenská národná scéna je konzervativní nacionalistická scéna, která se hlásí k slovenské národní straně minulosti. V roce 1990 založil Vítězoslav Moritz, dostali se do Národní rady v roce 2012 a 2020. Ve vládě byl často za SME.
Její předseda je od roku 2012 Andrej Danko. Stát chce Slovensko jako suverénní národní stát, usiluje o ochranu a rozvoj zdravého patriotismu a presazuje ty tradiční hodnoty, bla bla bla. Vysávuje tu taky dost, jako samotný Andrej Danko. Jej například byl povýšen na hodnost kapitána. Taky měl něco s Alenou Žužovou, která je obžalována z vraždy Jana Kuciaka a taky za svou rigózní práci, díky té získá akademický titul Jude, se ukázalo být plagiátem. Taky tyhle fotky a selfiečka. A to nejlepší, billboardy nebo co. Volte SNS. Spojíme se za Slovensko. Společně zastavíme bláznov. A to nejlepší, společně zastavíme liberalismus. Liberalismus je politický směr nebo také filozofický pohled, který většinou presazuje principy jako svoboda, demokracie, sekularismus, právní rovnost, podporu občanských a lidských práv. A samozřejmě víme, že myslí takový ty extremistický liberály, ale jako je to vtipný. A taky tohle. SNS má na juhozápade billboardy v slovenčine a maďarčine s kandidátmi z tejto oblasti. V slovenskej časti krátkeho textu sú dve chyby, malé písmeno S v slove Slovenska a v slove kandidátke chýbajú dve písmená. S tím, co například říkal bývalý předseda SNS, je to jako. Strana bydle agentury AKO měla získat 5,9% a 10 mandátů. Demagog má zanalyzováno celkem 334 jeho výroků, 145,81% pravdivých, 28,14% živých, 11,68% zavádějících a 40,37% neověřitelných. Jsme rodina je nacionalistické hnutí. Bylo založeno v roce 2011. V té době se jmenovala Strana občanů Slovenska. Pak v listopadu 2015 si převzal podnikatel Boris Kolár a přejmenoval je na Jsme rodina Boris Kolár. Pak v roce 2019 jenom na Jsme rodina. Dostali se do Národní rady i v roce 2016, 2020 a 2023 byly součástí vlády. Hnutí slibuje snížení cen potravin a taky chce prosadit prostě hodně věcí pro rodinu jako zabezpečení rodin, neschopné platit hypotéku a chtějí chránit samoživitelky. Bezhádu taky nějaký je. Jako samotný předseda hnutí a Národní rady Boris Kolár. Jako například má 13 dětí s 11 ženami. Takže se nedivíme, že za několik let klidně se svou rodinou dokážu sehnat podpisy na kandidaturu na prezidenta. Pán Kolár, Materis, to sa fakt pýtaš ty bezmozek, nevieš, koľko mám vyčesť. Detí mám toľko veľa ako ukrajinských utečencov. A ty sa pýtaš, či mám rýs? Welcome to reality, nigga. Taky tu byla kauza, že přizná, že vydal své bývalé snoubence pár facek, protože pej hodila jejich společné dítě přes celý pokoj a mohla ho zabít. Shut up! Taky to, že hnutí Nezdery často využívá slovo normální, ať už moto Jsme normální, nebo název jejich stránky smenormální.sk. Jejich noviny se jmenují Normálné noviny a čo v politike chýbá nejvíc? Normálnost. Dle agentury AKO by mělo hnutí získat 5,7% a 9 mandátů. Demagog má zanalyzováno celkem 248 Kolárových výroků, z toho je 59,68% pravdivých, 19,35% lživých, 10,08% zavádějících a 10,89% neuvěřitelných. Taky tu je středopravicová strana Demokrati, což je bývalé Spolu, která na začátku roku 2023 získá nové vedení, čele Edvardem Hegerem a přejmenovali se. Strana má šanci se vyšplhat aspoň na státní příspěvek 3%. V roku 2020 se překvapivě nedaří stranám, které zastupují maďarskou menšinu. A taky vám tu nějaká strana chybí? Ano.
Kotlebovci, ludová scéna naše Slovensko. Tahle neofašistická scéna pravděpodobně ztrácí hlasy kvůli republice. Tím, že mají podobný program a několik poslanců SNS přeběhlo právě k republice, taky tu je zajímavost, že Kotleba v 2022 přišel o funkci poslance kvůli tomu, že dostal kvůli svým extremistickým názorům podmíněný 6měsíční test odnětí svobody s jednopoloroční zkušební dobou. A takto zloženú 5-eurovku sa pozrite, čo spraví, aký obraz zrkadle. Diabol prichádza bránou. Na 100 je to najbrutálnejšie. Na 100 to vidno úplne napriamo. Diabolská tvár skrytá v eurových bankovkách. V eurobankovkách. Priatelia, nečudujme sa, že Európska únia presadzuje diabolské hodnoty. Zajímavá teorie. Ale Slováci, pojďte volit. Taky nevolte jenom kvůli jednomu slibu, že předseda působí nějak pozitivně a kvůli jakým extremistickým blbostem. Nuže jsem ale rád, že jste video zkoukli, dejte like, odběr, follow na Instač, připojte se na Discord server a čau.